těžký, mokrý sníh, krustička na vrchu. Napadalo tady tak 40. Ale muselo to asi pršet, protože je takový mokrý, těžký. Ale prostě parádní escape do přírody zase. Tak jo. Já myslím, že to je dost číslem, ne? Let's rock and roll. Nejvítr, ty. Už nejfičák. Ale tady nádherně. Tak co? Máš to tam? Díky. Máš to tam, dětku?